Dobrý den, dnes vám chci představit dům, který mě nadchnul na první dobrou. Nadchnul mě proto, protože mám rád věci, které jsou výjimečné a nejsou pro každého. Na přípravě a realizaci tohohle domu se podílela architektonická kancelář a je to vidět opravdu na každém kroku. Všechny zóny, ať už odpočinkové nebo funkční, jsou rozmístěny přesně tak, kde mají být, aby plnili svůj účel. Jmenuji se Ládě Jandáček a zvu vás na prohlídku. Ukážu vám dům, který má přes 300 metrů čtverečních, stojící na mírně svažitém pozemku 6700 metrů čtverečních, hned u lesa. Jsme v Mezouni, která leží 10 minut od Zličína. Stejně tak daleko to máte na golfové hřiště ve Vysokém Ujezdě, které je vlastně hned za lesem. Pozemek je ve spodní části tvořen sadem, horní pak patří domu a zpevněným plochám. Dům je tak šikovně zasazen, že zde máte naprosté soukromí. Terasa je položena na jižní straně vily, směrem k lesu tak, aby rodinné chvíle plné pohody nebyly ničím rušeny a vy jste se mohli plně soustředit na své blízké. Uvědomuju si, že na zahradě je ještě kus práce před vámi, ale pozitivní je, že si finální vzhled můžete přizpůsobit podle sebe a podle vaší fantazie. Dům je koncipován tak, že druhé podlaží je celé obytné, zatímco v přízemí je zejména byt pro hosty, pracovna, garáž, technické zázemí a úložné prostory. Druhému podlaží dominuje obrovský obývací pokoj s krbem a výhledem, který vás i hned zaujme. Kuchyňská linka je situována tak, aby ten, kdo vaří, měl dokonalý přehled o všem, co se děje. Je zde dostatek pracovní plochy i úložného prostoru. Tři ložnice uspokojí nároky i větší rodiny. A pokud ne, tak je tu pořád pokoj s vlastním sociálním zařízením v přízemí. Na patře je k dispozici ještě koupelna a prádelna. Dům je napěchovaný technologií doslova od podlahy až po strop. Srdce nejednoho hračičky zajásá nad chytrými světly, dveřmi, termostatem, venkovními roletami, rekuperací nebo alarmem. Pokud vám však pevná IP adresa nic neříká, tak nezoufejte, vše se dá nastavit a zapomenout. Tato vila funguje jako celek. A pokud máte za to, že měsíční náklady budou astronomické, tak vězte, že tenhle 300-metrový dům má menší měsíční režii než 50-metrový byt v paneláku. Proč to tak je, vám vysvětlím na společné prohlídce. Hezký den.